To téma, který se snažíme v rámci Soch v ulicích v Brně pojednat, vykrystalizovalo poměrně přirozeně. My už jsme se v minulosti několikrát pokoušeli zaobírat otázkou pravdy v umění nebo umělecké pravdy. Vždycky nás vlastně na tomhle tématu fascinovalo, že umělecká pravda je svým způsobem překrucováním pravdy faktický. I proto jsme vlastně tu přehlídku vymezili nějakým motem, který na jedné straně poukazuje na poetický způsob uvažování, to je ono Dichtung, ona báseň, a tu pravdu exaktní, někdy trochu mechanickou, kterou vlastně označujeme tím goethovským Wahrheit. Přinejmenším od té půlky 20. století se s tím fenoménem nějakého vlastně vědeckého výzkumu v umění setkáváme stále hojněji a hojněji, a přemýšleli jsme o tom, jestli to nesouvisí i s tím, že tak, jak vlastně stoupal význam vědy jako nějakého prostředku, který vede k rozšíření lidského poznání, klesal význam umění, respektive tedy nějakého vlastně poselství, který je schopný zajistit umělec nebo jeho výpověď. A přemýšleli jsme, jestli v tom není i způsob, jak nalézt nějaký nový komunikační kanál pro umělce, kteří si vlastně tady vypůjčují nějakou vlastně vědeckou metodu a nalezají ten tak trochu jako vlastně ztracený komunikační kanál s běžným publikem. Mezitím se to ale posunulo ještě dál, protože jsme si uvědomili, že i přinejmenším současná věda je stále více a více zapouzdřená, stejně jako výtvarné umění, a dokonce alespoň pohybujeme se třeba na poli teoretické fyziky, tak hrozí vlastně problém, který kdysi potkal umění, v tom smyslu, že jde o jakousi hru, jo, který rozumějí zasvěcení, je to hra mimořádně sofistikovaná, pravděpodobně pro její účastníky i zábavná, ale ve výsledku opravdu určená jenom pro pár vyvolených, pro pár vlastně insiderů. Mě k tomu motivovalo to, že jsem dlouhá léta pozoroval ty hromady špinavého sněhu, že jo, ve městě, a strašně mě uchvacovala ta vlastně skulpturální kvalita, ta forma té věci, která je vlastně naprosto nežádoucí, nechtěná, symbolizuje vlastně tu špínu, kterou jako my lidé samozřejmě produkujeme a která se vlastně uchycuje na té formě té vody. Jo. A voda, to je život. Jo. Tak celá tahle jako ambivalentnost té situace, toho špinavého a toho čistého, co nám vlastně zase dává jako přežít, uchvacovala natolik, že jsem si říkal dlouhou dobu, sakra, jak by se tohleto dalo jako uchopit a nějakým způsobem zachovat ve formě sochy. No. Tahle instalace vznikla jenom konkrétně přímo pro tohleto místo a vlastně jinde nedává smysl. Protože tady na tomto místě byla do roku 90 sousoší od Miloše Axmana, která se jmenuje Komunisté. A vlastně z toho důvodu byla v roce 90 odstraněna. A já jsem vlastně tímhletím tohletu intervencí udělal takovej, že jsem v nějaký souletě tady udělal duch té sochy, na který nejsou ty figurativní části toho sousoší, ale jsou tam, je tam jenom ten balast, ten rám, v kterém ty sousoší se jako objevovaly. A to je výbuch stroncia a samozřejmě povinný sputnik. A tím vlastně, jak se ta socha zbaví té figurace, tak se vlastně může v tom reálném kapitalismu znovu jako objevit. Tím, že jsem jí zbavil těch figur a nechal se tam jenom vlastně ty ideály, a to je vlastně jako dobývání kosmického prostoru a pak nějaký jako technický pokrok reprezentovaný jako řízeným štěpením jádra, tak jsem vlastně chtěl ukázat nějakým způsobem, že tahle ta věc vlastně v tom veřejném prostoru klidně mohla zůstat, jenom třeba potřebovala nějaký dovysvětlení. Tím, jak jsem to chtěl přizpůsobit tomu současnému režimu,
tak najednou ty velký jako modernistický ideály se mění na nějaký jako postmoderní. To znamená, že možná je větší dobrodružství trávit jako čas se svojí rodinou na zahrádce při grilování buštů, než dobývat jako kosmický prostor. To umístění té věci je daná prostě tím, že to má být tam na tom místě, kde bylo původně to sousoší. Tak jsem se trefil tady do tohohle z toho letního prostě do téhle letní situace. Ale mě to nějakým způsobem jako nevadí, protože to ono to odkrývá taky. Tohle okolí je vlastně jako půdorys původního německého domu, takže který byl tady zbouraný těsně po válce. A tady tohle to je jako jedna z dalších jakoby historických rovin, no. A dejme tomu, že ty koše, které jsou jako obsypané tím rákosem, tak je to zase to jsou ty jako dožívající devadesátky. Jako, no. Takže vlastně mě i ten vizuální smog, který je okolo kterého ta socha je, takže se stává téměř jako součástí té stage, tak mi vlastně nevadí, protože to součástí toho, jak ten veřejný prostor prostě vypadá dnes. Má úplně jinou funkci, než jak byl komponovaný veřejný prostor pro nějaký politický, teatrální jako rituály toho minulého režimu. I'm exhibiting in a shopping mall in Velký Špaliček in the center of Brno. My collection of glass that I find in Berlin. I have a collection of, I don't know, 500 pieces maybe that I collected in the course of the last 10 years. Glass I find on the construction sites of Berlin. There's a lot of construction going on at the moment, and it's from the ruins of the Second World War. Glass that has been molten and deformed by the burning of the buildings of Berlin. So you see here's a piece of the wall that used to be the basement of a building. When they built, there comes this glass is part of the leftovers from the war that comes out from the earth. It's from underground, basically. And I don't change it at all. It's just cleaned, and it's just the shapes that I find. It's found objects, basically. What I like to show it here is that the glass is a material that looks in these shapes like minerals or gemstones or valuable rare objects. And this is also a bottle, I think. I mean, you don't know what it was. Naše domovská platforma nebo domovská výstava Kukačka v Ostravě, tak její vznik byl vlastně částečně iniciovaný tím, že jsme měli v té době pocit, že není moc prostoru v Ostravě, kde vystavovat nebo kde se odehrává nějaký jako živý umění. A to nás vlastně jakoby vyhnalo jako do ulic, že jsme nějak automaticky jako začali vystavovat věci venku. Ať už třeba naše jako vlastní realizace, nebo vlastně nakonec jsme vlastně jako vytvořili Kukačku, která funguje jako nějaký festival zaměřený na umění ve veřejném prostoru. My jsme s Alexem vlastně citovali z díla Diego Rivery, což je mexický muralista, který měl v 50. letech výstavu v Domě umění v Brně. A kolem toho se rozrostla taková jako legenda, že tam zanechal v prostorách Domu umění nástěnnou malbu, tenkrát, když tady byl. Tím námětem, který vlastně na ty stěně jsou spojené ruce vlastně různých ras a pohlaví, prostě nejrůznějších lidí. A námět vlastně pochází z Weberovy malby na stěny, kterou realizoval v Rockefellerově centru a byla posléze přetřena. Byla přetřena z toho důvodu, že tam zobrazil postavu Lenina, která nebyla vlastně v původním návrhu, který předložil ke schválení, a což vlastně je docela zábavný, protože nám se stalo něco podobného, protože jsme k tomu k té malbě pak přidali vlastně jmenovku jako cedulku, kde byl nápis ve znění na památku umělce komunisty Diego Rivery a vlastně datace jako rok narození úmrtí, která vlastně jako byla taky přetřena záhy. V návaznosti na tu legendu jsme taky udělali tak malý zásah přímo do depozitu Domu umění.
kde vlastně jako se nalézala kdysi dnes už vlastně neexistující nástěna Malbakoli, který to celé vlastně začalo. Ale jelikož to je depozit, tak ta není vlastně veřejně přístupná. Název díla je Opuch, Otok a toto dílo je speciálně pro Brno vytvorené. Otok je prostě alergickou reakciou těla na cudzorodé látky a ty cudzorodé látky můžou s tělem prostě reagovat takým způsobem, že buď ich tělo metabolizuje, alebo vlastně tělo opuchne. A tento opuch je vlastně metafora toho lidského těla. A podobným způsobem se stretáváme vo verejnom priestore. Ta modernost toho mesta je často konfrontovaná s tradíciou. Se namiesto toho, aby ta modernost byla demonstrovaná vlastně v tom meste, dostáva sa ako keby do situácií, že proste reaguje ako keby v konfliktoch a proste často projekty nie sú realizované a vlastne ten opuch je ako keby proste podobné to, čo sa deje ako keby v ľudskom tele. To, že jsme začali pracovat so zvukom, to vlastně vyplynulo z toho, že jsme se před pár rokmi, nevím, začalo to asi našou diplomkou společnou, že jsme se rozhodli, že chceme reflektovat tu výstavu alebo projekt jako celok a jsme si uvědomili, že ten zvuk alebo zkrátka zvuk prostředí vlastně jakoby celky a zvuk je toho součástí, protože každé prostředí má vlastně pozadí. Ale toto je zároveň prvýkrát, kdy pracujeme vlastně s reálnými muzikantmi v reálnom čase. Že vždy jsme vlastně používali viac menej reprodukovaný zvuk. A toto je vlastně naše prvá zkušenost s nějakou živou údobnou akcí. Tohle je transkripce nahrávky zvuku Svitavy, řeky Svitavy, kterou my jsme vlastně, nebo respektive počítač ji převedl do notové. To znamená, že to je field recordingová nahrávka, která je prepísaná do not. Akorát je to natiahnuté, aby to bylo vůbec hratelné a oni vlastně tu kompozici opakují, hrají stále dokola, čiže ten 5-minutový interval se vlastně opakuje asi 4 hodiny. S tím, že se to postupně vlastně rozchádza a že je to čím dále méně a méně synchronizované. Prečo sme vlastne zvolili tú rieku nakoniec, tak vyplynulo asi z toho, že to vlastne malo byť celé iba akési symbolické gesto, že sme chceli vlastne tú prázdnu budovu nejakým spôsobom naplniť vlastne asi nejakým životem, pretože je to obdobie nevyužívaná, tak vlastne sme sa rozhodli ju naplniť tady tým zvukem, živým hraním. Jo, že nás vlastne je to samozrejme ta řeka za sebou nesie nějaký ten patos, to jsme si toho vědomi, ale zároveň nás lákala ta představa, že se ta prázdná budova v podstatě nějak symbolicky naplní nějakou vodou, jako nějakým životodárným prvkom, povedzme. Já jsem tuhletu instalaci nebo objekt konceptoval přímo pro tuhletu výstavu, proč tam bylo to téma toho vědění a nějaký odkaz na Goetheho a na poezii. A svým způsobem to bylo i pro tohleto místo, ne, že by to nemohlo fungovat jinde, ale tady jsme vlastně mezi Akademií věd a právnickou fakultou. A ta práce se dotýká, řekněme, ohodnocení vědecké činnosti akademické,
a těch takzvaných predátorských časopisů, což jsou časopisy, které v podstatě zneužívají ten systém toho ohodnocování vědců a publikují jako články, které, řekněme, neodpovídají standardům těch nějakých serióznějších recenzovaných, impaktovaných časopisů vědeckých. A často se o tom mluví jako o kafemlinku. Já jsem hodně přemýšlel, a celá ta věc se jmenuje vlastně radost z přetížení, že spíš než kafemlejnek jsem si to asocioval se simulátorem přetížení, který třeba používají piloti nebo je v nějakých science parcích. Od iniciativy Věda žije mám vlastně zapůjčených pár těch tištěných čísel a ten zbytek jsou vlastně vytisklý články z těchto těch časopisů, které jsou tady, od akademiků, který se pohybují i tady v tomto prostředí. Takže samozřejmě v něčem je takový pranýř schválně, který není úplně jako jmenovitej. Jo? Ty lidi tam vlastně, když ty jména tady jsou, ale to jde jakoby těžko asi z toho vyčíst. A ještě k té estetice, tak tam jsem právě chtěl, aby to odkazovalo za prvý i k takovým jako reklamním totemům nebo těm skulpturám, které jsou právě před tímhle typem institucí, třeba i technických, mohlo by to být před nějakým technickým muzeem nebo právě před nějakou jako školou. I třeba ten seznam těch časopisů v něčem vypadá, jako kdyby to byli sponzoři té skulptury, což mi přijde jako takový zábavný moment, že vlastně na začátku není úplně jasný, a to jsem se s tím třeba i setkal u těch akademiků, který kolem chodí, že vlastně nevěděli, jestli to není už tak šílený, že by vlastně tady byla jako reklama vlastně těch predátorských časopisů, který skrz takovýhle totem jako se snaží nalákat akademiky. Protože oni jinak hodně jako spamujou a vlastně oni mají dost agresivní jako reklamu. Přesně 12 hodin a 3 minutky. Vlastně moje práce pro tuto výstavu je jako jakási kniha, naddimenzovaná, jako rozevřená kniha, kde dochází vlastně k nějakým propojením, jak v nějakém zřazení stránek, tak vlastně i jako v nějakých jako posloupnosti teda časový, tak i posloupnosti obsahový. Může si člověk vlastně představovat, že ty stránky se propojují v nějakých jako jak vlastně prostorových, tak i významových jako souvislostech. Vlastně ten projekt je vyložený jako speciální pro tuto jako výstavu. Je vlastně pro mě speciální v tom, že ne, že by byl až tak jako velký, ale přece jenom jako není pro mě běžný dělat prostě věci do exteriéru a vlastně uvažovat o tom, o těch souvislostech trošku jako jiným způsobem. To téma týkající se teda nějakého jako prolínání nějakého poetického přístupu a nějakého prostě racionálního mě vlastně do jisté míry je jako blízký, takže spíš jsem si vyšel možná i z nějakých jakoby mých jako předchozích třeba úvah nebo navázal na nějaký předchozí práce.
dost jsem třeba uvažoval o tom názvu, který měl nějaký dost jako dlouhý vývoj. Jako pracovně s tomu říkám třeba jako kniha, ale vlastně finální název je jako setkání, ale setkání vlastně spíš ve významu jako ty jakoby tkáně, nebo toho, jako, že je to vlastně nějaký jako tkanivo, což je zrovna tak jako text. Jako no. Je to vlastně trošku v souvislosti i vlastně s tím umístěním té věci, která je vlastně na nějakým rozcestí nebo jako v parku, kde je prostě může tady jako ležet nějaká kniha, kde se prostě dochází prostě k nějakému prolínání nějakých kontextů a nějakých jako souvislostí. This is my new site-specific work for Bruno for Dichtung und Wahrheit. And I make a research about this shelter, the Denise shelter, and I also make a research about composer from Bruno. The shelter of Denise is a historical piece. It's a historical spot inside of the city of Bruno. And I find out a great composer, Kapralova, and what we can hear out of the doors of the shelter is an interpretation of her last and unfinished composition, Opus 25. And Kapralova dies as a kind of lung disease. It's a typhus, and the breathing for her was a horrible experience and a kind of claustrophobic experience. I work with a classic singer. He knows his work very well, and I want to turn out the inside of the shelter to the public space. So for me, this is also a sculpture. It's not only a sound installation. For me, it's a sculpture who, yeah, go into public space and use it like a stage. Mění je léž, jako počínaje tím Platonem, prostě Mimesis jako bylo vždycky vlastně o lži, protože vlastně jenom napodobuje reálný svět, ale ve skutečnosti vlastně ten svět nikdy nemůže reálně napodobit, jo? Takže vlastně s tou realitou manipuluje. Je samotná idealizace do určitý míry vlastně způsobem, jak ten svět měnit, případně ho vlastně nějakým způsobem adaptovat svýmu vlastnímu pohledu.